Nazdar psychopati, máte další dílos. Klasicky tam nadává německy. Moment. No? Počkej, popelník dáme. Zatím teda nemám. Jaký jsou teda plány? Ale taky tady do skleničky. No, tady máš popelník. No, tady si tam v sobě. No, jaký puch tady je. Pušinec. Já smrdím, jo. Jaj! Já tě zkouším, No. já potřebuju kapičky. Tak vydrž 3 minuty, já pro ně dojdu, jo? Tak mě dej víno. Tak to samozřejmě dáme víno. To jasně. Rozděláš si to sám, nebo to chceš i rozdělat? Rozdělám to sám. Promiň. Jo, takhle, já myslím, že ode mě. Ne. Ale správně by to měl doktor rozdělávat, ne? Já to nedám, já to nerozdělám, já nemám sílu. Já to rozdělám, ale neboj se. No. Do toho se dostanu. Tak toto léčivo můžeš užívat neomezeně, to je bez přídělu. Tohle to. Jinak rumu máš 3 flašky na den, no? Prosím. No, leč se, já to nebudu držet hodinu. A jdu pro kapky, jo? Jdu pro kapky. Až přijdu, ať to je vyléčeno. Tak to tam cvakni a ať můžu jít. No, tak se dívej. Fakt nepodvádí tyhle lidi. No to se teda moc. Dobrý, tak já jdu pro kapky. Tento pobyt bude ozdravovný a bude to takový experiment. Zda lze přeléčit alkoholika až ke stavu, kdy vlastně bude sám od sebe odmítat rum, hlavně teda rum, kapičky. Jaj. Nej. Tak co, paciente, jak seš na tom? Já se dobře. No nevím, máš tady ještě zbytek užívání. Takže pojď. A teď vlastně doktor ti předepisuje, užij tento lék až do dna. Jo. Tak, pojď. Asi raz. Víš, jak jsi to říkal? Že jsem ti sliboval, že balík celý je pro tebe, takže je celý pro tebe. Ne, jak jsme se domluvili, takže pojď. Pojď užívat. Já říkám jednu věc, aby si někdo nemyslel, a No. to vám říkám, Víno teda jako nic moc, no. Nic, já tě vylečím. Neboj se, já tě vylečím. Tak pojď, jdeme užívat. Já jdu rozdělat další. Ještě ti chybí tohle co doužívat a celý dneska. no ne. Takže pojď. Ale ne, já si... Teď máš nařízenou léčbu, která vlastně je časově omezená, limitovaná. Pokud se nezačneš léčit, tak já ti to odeberu, pokud se nezačneš léčit. Tak pojď se léčit. A pak budeme pokračovat ve wellness centru se léčit. Já chci říct divákům jednu No. věc, že Neříkej, že to všechno hraješ, pak to zase ztratí pointu. On to je čaj a... Dobrý, tak to řeknu, dělej to všechno hraje v tom čaj. No tak jsem to řekl. Ani stejně by to nesežrali, že takhle nemůžeš být v takovém stavu přece. To by nesežrali. jo, Tak pojď se léčit čajem. Jaký je já, ten čaj, šípkovej? já něco řeknu. No. Nejsem ten úplně. Herec? Jseš herec? Úplnej. 100%. Nebo kdo? Drž hubu. Takže pojď se léčit. Nedokážeš. Takže lidi, teď uvidíte, jak se doléčuje první kapička a bude se otvírat druhá kapička. Tak a teď vlastně to musíte jakoby dávkovat, to znamená 10 tabletek, 20 tabletek, 25, 26. Řekl jsem ti 35 tabletek si měl dát. Drž hubu. To je přestává chutnat rum? To mě nechtěj mi to ani říct, protože jsme tady chvilku a... Takže nebudeš pít do konce pobytu? To nevěřte. No tak neodmítej léčbu a pojď se léčit.
Nezájemně. Ale musíte to chytit za správný konec a prostě být tvrdý. Být na toho člověka tvrdý. Fakt to jinak nejde. Pokud nejste tvrdí a ustoupíte, tak potom ta léčba ztrácí smysl úplně. Tak pojď. Já jdu otvírat další tabletky. Já se dám jednu věc. Můžeš i třeba 2, ale... No, dáme jednu. Bude se mu hlasat. No samozřejmě. Proto pak ti půjdu příkladem, jak vlastně vyléčený člověk, což jsem já, dokáže si sugerovat, že až vypije 2 litry rumu, tak mám sugerováno, že nebudu opilý. Ale to už je takový trošičku, můžeme říct, vyšší jako myšlení. To už každý nedá. Pojď. Tak, a jdeme léčit dál. Můžeš si to otevřít, nebo chceš to od doktora? Já chci s tebou. Chlastat. Potřebuji být. Říkám. Paciente. Jak se říká, leč a vyleč. Neříkej, že ti nešmakuje. Ne, počkej, tak leč. Ne, lej to do úst a nelej to tady všude po sobě. Ty chceš říct, že ti už nešmakuje rumová kapičková léčba? To nejde. Šikandosech, 1, pak ještě budou 3, jo, protože víte, že já jsem profík a mám to nastudovaný. 2, ještě 2. 3, tak. Je tak nějak nastolen tou správnou cestou, jak by měl být. Neříkám, absolutně vyléčen. Tak, poslední šikandos, ještě 4. Tak. Po druhý se. Tak, jinak teda úplně na závěr. Co jdeš dělat? Ty chčiješ normálně v leže na sebe. Takže to je vynikající. Nebudu vám to natáčet, každopádně teď leží na zádech, vytáhl si přirození a čůrá na kalhoty. Jo! Víš, co chybí? Já. Kapky. Drž hubu. Cenzura, kdy teda opakuji, tohle je chcanka, takže se klasicky pomočil, takže se mějte, no a... Drž hubu.